chci vidět pevnou látku. Ne žádný řetězec, ale pevnou látku. Jaká je toto pevná látka? Amorfní nebo krystalická? Amorfní. Proč amorfní? Jeden, nerozumím. Nepravidelné uspořádání vazeb. Dobrá. Teď vás zahřívám a zahřívám. Vazby postupně se rozpadají. Některé částice se stávají volnými. Stále blízko sebe. Čím dál tím víc částic jsou volnými, jsou blízko sebe. Všechny částice jsou volné, jsou blízko sebe. Neustále se chaoticky pohybujete, stále blízko sebe. Jste částicemi kapalin. Malé prostory mezi částicemi. Velmi malé. Skoro nestlačitelná kapalina. A já vás zahřívám a zahřívám. A některé částice se stávají více volnými. Vznikají mezi vámi větší prostory. Všechny částice jsou teďka plynnými. Chaoticky, rychleji se pohybujete. Ochlazuji, částice se k sobě přibližují, stále se hýbou chaotickým, nahodilým pohybem, bez pevných vazeb. Jste teď částice kapaliny, opět jste ochlazení, máte méně energie, ale pořád se hýbete chaoticky, nahodile, malé prostory. A ochlazuji, vznikají mezi částicemi první vazby. Stále jsou některé částice volné a já ochlazuji. A vzniká čím dál tím víc pevných vazeb. Všechny částice, každá částice už má pevnou vazbu. Žádná částice není volná. Jste opět částicemi pevné látky. Jaká je to látka? Krystalická nebo amorfní?